doktor Jakub Kondrejčík v krátkosti seznámí s problematikou živých organismů. Prosím, kolegu. Vážení přátelé, dobrý večer. Já Cimerman skutečně potřebuji k uznávanými mistrům živých obrazů. Myšlenka tohoto dnes je, že zapomeného žádného může se zdát současnému divákovi snad poněkud infantilní, snad prvoplánová, snad příliš okázalá, snad se vám to bude líbit. Živý obraz to není obyčejná pantomima, přátelé. Živý a pravý obraz se liší od mistrovského díla malířova. Pravý živý obraz se liší od mistrovského díla malířova jen tím, že jako materiál je to použito živých lidí a reálných předmětů. Obliba živých obrazů tkvěla nepochybně v tom, že se tu mohli umělecky uplatnit i lidé bez jakéhokoliv talentu. Měli většinou masový ráz, aby se jich mohlo zúčastnit co nejvíce učinkujících. Někdy byl počet učinkujících tak velký, že už nezbyl někdo, kdo by se na živý obraz díval. Pro předvádění v domácnostech jako náplně dlouhých zimních večerů byly komponovány komorní živé obrazy. Cimrman jich vymyslel na různá témata nepřeberné množství, někdy pro dvě, většinou však pro jednu osobu. Kromě populárních obrazů, stavujících se k národnímu obrození, například oblíbený Jirásek se dívá do minulosti, nebo Libuše se dívá do budoucnosti, je Cimrman také autorem živých obrazů pro jednu osobu s tématikou biblickou. Věříme, milí přátelé, že právě tyto komorní obrazy oceníte. A proto jsme si pro vás připravili tři ukázky. Aby to bylo pro vás zajímavější, uděláme za takový malý kvíz. Nejprve na sebe, prosím, nechte obraz chvíli působit a pak zkuste poznat, co vlastně vidíte. Určitě to pro vás nebude žádný problém. Poprosím o spolupráci kolegy. První živý obraz nám předvede pan docent David Baran. Nechme tedy obraz na sebe chvíli působit. Z vašich výrazů je jasně patrná odpověď, tak vás nebudu dlouho napínat. Ano, je to přesně David zpívající žalmy. Další obraz na sebe nenechá dlouho čekat. Poprosíme pana novomanžela Tomáše Jančoviče, aby k nám vyrazil na pódium. Vždycky všechno poznáte na obrany. My jsme
teď měli v plánu předat novou manželům první ze svatebních darů. Cimrmanovo živé plátno s názvem Máme děti jako smetí. Nicméně kolega Ondřejčík se ještě nedostavil, ten to měl za úkol připravit, ale není tady. No ale my tady si počkáme. Musíme, no? Tak zatím budeme asi pokračovat další přednášku. Já poprosím o slovo kolega Plotka, pan doktora. Děkuji. Vážení přátelé, Jára Cimrman byl nejen jedním z největších českých dramatiků, básníků, hudebníků, učitelů, no prostě... Tak jak jsme se domluvili? Dobře. Vážení přátelé, Jára Cimrman byl nejen jedním z největších českých dramatiků, básníků, hudebníků, učitelů, cestovatelů, vynálezců, vědců, kriminalistů a sportovců. Promiňte, že já přece jenom ten můj pozdní příchod, aby to nevyvolalo na lidi, jakože si nevážím toho, že tady můžu být. Mezi vámi já jsem se to promiňte, že vás. Vážení přátelé, jsem byl nejen jedním z největších kriminalistů a sportovců své doby, ale také velkým filozofem a myslitelem. A jeden z Cimrmanových velkých filozofických myšlenek, na které postavil i děj právě dnes uváděné hry, je Cimrmanovo okno. Přátelé, mám tady okno. Já mám okno. Je pořád přerušuje okno. Mám tady okno ze starobince ve Frimu. Ano, vidíte ho zde. Jednoho slunného zářivého odpoledne roku 1914 seděl Cimrman na prosklené vraně frimburského starobince a možná právě tímto oknem se díval do zahrady, kde pobývaly čtyři malé děti. Pravnoučata Cimrmanova spolubydlící obrázek. Ano, je to tak. Zasažen sentimentem při vzpomínce na své vlastní dětství do svého deníku si poznamenal. Okamžik bych tu chvíli prožíval. Své stáří nebo mládí,
Tolik si přeji to zjistit. Pomalu vstávám se své, se své, sahám na kličku okna a otvírám. Ale je varantí, kteří se oknem do verandy svý starému pošetilému muži. Život je jako ta zahrada za okno. Krásné chvíle můžeme prožít, ale ne chovat. Pouze ve vzpomínkách. Děkujeme docentu Davidovi Baranovi za citaci. Ještě téhož večera přivedl Cimrman své okno do krátké, doslova okénkové hry s názvem Okem seniora. Hru Cimrman koncipoval způsobem, který umožňuje divákovi nahlédnout oním pomyslným oknem na svůj život, jak minulý, tak budoucí. Po přestávce uvidíme provedení hry v úpravě pro novomanželé Jančovič. My vám teď proto symbolicky předáváme možná právě to okno, kterým Cimrman hleděl na svůj život a přejeme, abyste se skrz Cimrmanovo okno co nejlépe viděli. A tak bych možná poprosil tady pořadatele, který tu nosí židle, aby ono okno opravdu přinesl na okno. Děkuji. A ještě jedno takové drobné upozornění. Kromě vás samotných oknem uvidíte také životy svých kamarádů. I přes své morbidní sklony Cimrman nedopustil, aby vaše přátelé zůstali celý život sami. Pokud pak však ve hře nenaleznete jejich partnery, nebo jich je doma zuby, ani nejsou na jejce, ale již zemřeli, živého plátna, máme děti jako světí. Ještě předtím tu bude probíhat kolika je zde, onen živý obraz, máme děti jako smetí. Tak děkuji za pozornost. Vážení přátelé, dobrý večer. Než se připraví ještě zbytek naší kočovné divadelní společnosti, tak bychom poprosili o spolupráci i vás ostatní, protože teď tady nezůstal nikdo, kdo by mohl ten živý obraz zkomponovat. Tak jestli byste byli tak ochotní, potřebovali bychom celkem 9 dobrovolníků. Jestli se někdo hlásí. Úplně děkuji, že když to nenecháte, prosím, pojďte se na pódium. Mám jednoho dobrovolníka, ještě určitě se přidá. Tamhle pan Alex se hlásí, děkuji, výborně, než jste nám to sám. Tady mladý muž napředu. Tak to máme tři, ještě bychom potřebovali. Se rozblíží tady. Dostává to vína. Ano, výborně, pojďte k nám tady, no, pojďte k nám pohledu. Možná ještě tam ale jedna z kvůli se hlásí, úplně pojďte taky, prosím. A otec nevěsty jsem viděl tam ruku, jo? Prosím, pojďte taky.
V obraze Máte děti jako smetí se Cibulman zamyslel nad složením typické rodiny. A podle Cibulmana typická rodina by měla zahrnovat otce a matku. Myslím, že jediná skvěle se zhostí tady ten role. Vy přijete na řadu nakonec a stváříte tu stěžejní část obrazu, to budou rodiče. A protože máme tady rozvětvenou rodinu, tak prvním dítětem bude Batole, tak bych prosil třeba vás tady. Batole už se batolí, takže byste mohli poštit, že je to ještě bychom museli Miminko. Miminko to leží zase na zádech a tak jako čískáte. A potom bychom potřebovali třeba dvojčata. Děkujeme za spolupráci.
taky byli. A prostě mě nebyla taková velká akce. Ale tebe si pamatuju, ty jsi tam taky byl. Thank you.
počkejte, to bylo tenka na kapička, ne, že jo? Thank you.
seznámila.